hodně divná věc, moje italská přítelkyně mě nejspíš vyhodí z baráku. Buongiorno přátelé, pizza je moje nejoblíbenější jídlo a dneska si jdeme udělat moji vlastní, kterou vy můžete díky Tastetown ochutnat za korunu. Tak jdem na to. Normální pizzu to už si jedl 100krát a já jsem chtěl udělat pizzu, která chutná jako nachos. Prostě Mexiko. Jdeme na to. Mám tady svého úhlavního nepřítele a to je tenhle ten bochníček, před kterým mě tady každý varoval, hele. Takhle se to rozstavuje normálně, ale takhle to rozstavují frajeři. To nevím, jestli se tady v pizzátu může, ale zkusíme nějaký rekord, kámo. Super, dalším krokem je omáčka. Ta omáčka voní jak hovado. Dobrou pizzu dělá dobrý sejra, takže tam dáme pořádnou nálož sejra. Kukuřice za mě nejlepší přísada, nesmí chybět na žádný pizze. Hovězí maseno, jako v burítku, znáš to. Tohle je možná důvod, proč si tu pizzu nedáš, ale já ti říkám, ty jalapeňosky nejsou tak hrozný, zvládneš to, stojí to za to. Tohle ještě ale není ono, nebojte. Hele, ta, co si objednáte vy, ta takhle nebude vypadat, jo. Ta bude vypadat o dost lépe. Já jsem úplně profík, kámo. Jdem si to nakrájet, jo. Si přijel řez. To je lepší než takovýto kolečko. A máme to. Poslední ingredienci jsem tam dal trochu omylem, je to sýr Goreggio, co jsem ani nevěděl, ale chutná to tam libově. Já mám po šichtě, tam už se stojí fronta na Tastetown pizzu, tak jdeme okoštovat. Přísahám, že to chutná, jako kdyby si z nachosku namočil prostě do sýrové omáčky. Tohle je fakt jako jedna z nejlepších pizz, co jsem jedl. Tak a tahle mexická seniorita už míří za váma. Dejte mi vědět, jestli vám to chutnalo, protože za mě je to fakt unique pizza a chutná libově. S kódem Martin můžeš Tastetown vyzkoušet na měsíc zdarma a pizzu tam najdeš do konce června. Tak ji zkus a dej mi vědět, jak ti chutnala.